Muscari armeniacum. Modřinec arménský je u nás nejhojněji pěstovaným druhem modřenců v nejrůznějších kultivarech, nejrůznějších barvách. Tady takhle plus minus vypadá přírodní varieta, která se pěstuje nejčastěji. Je to druh, který je nenáročný, mrazůzdorný a sám se semeny rozmnožuje na lokalitách, a tak se s ním můžeme setkat nejenom v zahradách, ale i v jejich okolí. Naše dva původní druhy, tenhle jsem teda není původní, pochází z východního Mediteránu a Kavkazu. Naše původní druhy, které jsou podobné, to je tedy druh Neglectum a Botryoides, tak oba jsou vzácnými druhy české květeny.